A tak já na tuto akci chodím pravidelně, jsem pravidelný návštěvník a myslím si, že propojení škol a firem je zcela zásadní pro budoucí rozvoj. Ukazuje se, že v zahraničí, kde to rozvinuli ještě mnohem víc, to funguje, přináší to víc inovací, víc chytrých nápadů a víc lepší vztah mezi školami a těmi firmami a rozvíjí to i dobře ten region. Takže já jsem ohromný nadšenec této akce a fanoušek a doufám, že se bude i v dalších letech víc rozvíjet. Už tady dneska hodinu chodím, koukal jsem na virtuální realitu, jsou tady desítky škol, jsem opravdu nadšený.